Rudolf II. Si vybral Pražský hrad z mnoha důvodů. Za prvé byl daleko od jeho rodiny, která ho velmi jaksi deprimovala svými požadavky. Pozice Prahy byla ideální, hory kolem země vlastně chránily proti tureckému nebezpečí a celý hrad byl vlastně přestavený v novém renesančním stylu a vybavený také dokonale vším komfortem, který vyžadovala renesanční rezidence. Usadil se v Praze hned po svém nástupu na císařský stolec a Prahu prohlásil v roce 1580 vlastně metropolí Svaté říše římské německého národa, a protože byl vychován ve Španělsku vlastně, jeho největším vzorem byl Filip II. Se svými velice bohatými sbírkami, zjistil, že na Pražském hradě má ideální příležitost věnovat se právě této své vášni. A začal sbírat nejdříve s tím, co zdědil po svých předcích, a potom velice intenzivně rozšířil spektrum svých zájmů, protože se nezajímal jenom o umění, i když povolával na císařský dvůr významné umělce z celé Evropy, ale jeho zájem byl velice široký a zajímalo ho vlastně všecko, co vytvořil člověk svým nadáním, ale i svou zručností. To znamená předměty nejrůznějšího druhu, od uměleckých až po velmi praktických, ale zajímala ho také třeba prehistorie, zajímaly ho předměty neživé přírody a velice intenzivně se věnoval zájmům, které jejichž informace mu přinášeli odborníci různých profesí, a tak vlastně byl obklopen informacemi o botanice, zoologii, měl vlastní zvěřinec. Rudolf, jak jsem už zmínila, angažoval vlastně umělce, které preferoval samozřejmě také už jeho otec, nebo které poznal v kontaktu se španělským dvorem, a začal sám sbírat, to znamená objednával umělecká díla od žijících mistrů, což byl třeba Veronese. Na druhé straně měl celou síť agentů, kteří pro něj nakupovali na nejrůznějších místech po celé Evropě. Měl velice oblíbené mistry, které svým způsobem podědil po Filipu II., což byl Hieronymus Bosch, nebo miloval Tiziana, kterého poznal právě v Madridu. Velmi oblíbený právě pro to, jak zachycoval přírodu, byl Peter Bruegel, nebo Bruegel, jak mu taky říkáme. A bylo vidět, že jeho informovanost, co se týče současného umění, je neuvěřitelná, a že si dokonce dopisoval v tom smyslu, že slyšel, že ten nebo onen mistr jehož obrazy dostal, možná ještě žije, že by ho rád angažoval na císařský dvůr. Ta celá koncepce vlastně nebyla dokončena, protože když Rudolf II. Zemřel, tak velice rychle císař Matyáš se snažil jaksi uklidit, co bylo jen v té rychlosti možné, do Vídně, právě protože měl strach, aby se sbírek nezmocnily české stavy, protože měli pocit, že byly ty sbírky zakupovány za jeho peníze. Takže se od benátského vyslance dozvídáme, že prostory v císařských sbírkách byly zaplněny bednami, hromadami obrazů, pouzdry s vzácnými uměleckými díly.
aby byly co nejrychleji odvezeny do Vídně. Podstatná část sbírek Rudolfových dneska vlastně díky tomu rozhodnutí císaře Matyáše existuje a je k vidění ve Vídni, ve vídeňských sbírkách ve velmi početném zastoupení. Když člověk navštíví vídeňskou kunstkomoru, tak jsou tam všude cedulky, že ty věci pochází z Prahy. Něco zdědili Rudolfovi bratři a tam to byl teda velký oblouk, protože z Bruselu ta sbírka arcivévody Albrechta vlastně byla prodána do Anglie a z Anglie z Buckinghamovy sbírky se potom dražbou v Antwerpách dostala zpátky na Habsburský dvůr díky tomu, že ty prostory, které byly poloprázdné v obrazárně Pražského hradu, potřebovaly další teda umělecká díla, která by je zaplnila, a to se stalo nákupem Ferdinanda III., který zprostředkoval právě arcivévoda Leopold Wilhelm, který byl místodržící v Jižním Nizozemí. Poslední takovou kapkou závažným zásahem do sbírek byl tajný prodej obrazů do Drážďan, kdy se císařovna Marie Terezie tajně pokusila prodat celou tu sbírku, ale to se nepodařilo, takže podstatná část, ale nicméně je dneska k vidění v Drážďanech. Obrazárna Pražského hradu, jak ji dnes bylo možno vidět na Pražském hradě, zůstala vlastně v nedotčeném stavu na svém místě a pokud někdo chtěl vidět obrazy, musel přijet do Prahy.